Pozor všemu personálu. Raketa V2 zažehne za 5, 4, 3, 2, 1. Test rakety V2 úspěšný. Telemetrie, navigace, zahajte předstartovní kalibrace. Pozor, palivo doplněno. Zkontrolujte bezpečnostní uzávěry. Pozor! Veliteli odpalovací věži, potvrďte uvolňovací sekvenci. Pozor, všichni vedoucí pracovníci, zkontrolujte údaje. Zážeh bude za 2 minuty. Zážeh za 1 minutu a 30 vteřin. Start přerušen. Bezpečnostní složky na místa. Pozor, vetřelec na základně, všechny bezpečnostní složky, hlaste se!